Než přestane pršet, navštívíme v Novém Hrozenkově klasickou dřevěnici, ve které je památník Antonína Strnadla. To byl malíř, jehož dílo ovlivnil valašský lid i místní krajina. Pomáhal také realizovat výstavu salašnictví v roce 1936. Část exponátů, včetně salašnické fujary, si můžeme prohlédnout v jedné z místností muzea. Na ní se troubilo v případě ohrožení. A nás dnes asi ohrozí počasí, protože předpověď je nevalná. Jestli se podíváš na oblohu, tak zjistíš, že se teprve teď přižene ta pravá spoušť. Je to i v předpovědi. 1-2 pořádného deště, máme se na co těšit. Bude tanečnice? Ne. Tak já jdu dál. Čeká nás druhá část hřebene Vsetínských Beskyd. Poté, co vystoupáme 6 kilometrů na tanečnici, budeme pokračovat po hřebeni na Cáp. Pod Vsadskou tanečnicí si dáme cyklojídlo. Holky, jaký to je? Dobrý. Víc než šelmy nás teď ohrožuje bouřka. To na hřebeni není nic příjemného. Raději se vrátíme. Užijeme si tedy dobrodružný 6kilometrový sjezd zpátky do městyse Hrozenkova. Tak včera pršelo a bylo 10 stupňů a dnes je skoro 40 ve stínu. Budeme znovu stoupat 6 kilometrů na Vsadskou tanečnici. Ha. A cestou se podíváme po houbách. Tak tady rostou, hele. Akorát, že je teda celý ožranej, ale pěkný. Sledujeme červenou turistickou značku. Terén je trochu náročnější než na hřebeni sousedních Javorníků, ale pro místní valašské bajkery je to jako pro nás Pražany cesta v Polaví. Holt jsme v kraji drsných horalů. Oproti Javorníkům je tu i další rozdíl. Kopce jsou zarostlé a vyhlídek je málo. A to je škoda, protože pohled na souběžný hřeben Moravskoslezských Beskyd působí opravdu úchvatně. Tak tady je máme. Vidíme i Veřovické vrchy, hned za sedlem Pindula. Tam jsme taky byli, když jsme se vydali z Trojanovic do Valmezu na Frgály. Děti tehdy byly malé, ale dodnes si na těch 65 kilometrů pamatují. I na to, jak jsme zpátky jeli v kopcích 2 hodiny po tmě. Cestou na vrch Ptáčnice se pohybujeme v nadmořské výšce okolo 850 metrů. To je 400 metrů nad údolím Vsetínské Bečvy. Zdoláme Beskyd, Skálí a řadu dalších bezejmenných vrcholů. A příští rok si dáme VKVčka. O těch jsme mluvili minule. Ptáčnice. 831 metrů nad mořem. Teď sjedeme z kopce a navštívíme vyhlášenou restauraci Vsadský Cáp. Servus. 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 Vaří tu jídla z čerstvých surovin od místních sedláků a hlavně mají tu skvělé zákusky. A pro děti je tu prima hřiště. My se pokocháme vyhlídkou z terasy na hřeben Javorníků. Teď bychom mohli sjet po zelené do Halenkova, ale my si cestu trochu prodloužíme. Pojedeme po žluté, která vede po vedlejším hřebeni. V
V dálce vidíme Hostýnské vrchy. Tam jsme ještě nebyli. Ahoj. Kousek pojedeme po naučné stezce pojmenované po nedávno zesnulém Tomáši Baťovi mladším. Seznamuje turisty s přírodními i historickými zajímavostmi. Prudké klesání je za námi. Ač se blížíme k údolí Vsetínské Bečvy, hory se nevzdávají a budeme několik kilometrů ještě stoupat. Po žluté a pak po zelené. Několikrát zahlédneme Hostýnské vrchy. Tam se vypravíme letos v létě. Ať už v rámci vrchařské koruny Valašská, anebo samostatně. Jen nevím, zda absolvujeme kategorii dospělých z 20 vrcholy, nebo dětskou z 50. Po krátkém sjezdu si naposledy prohlédneme kopce Hostýnských vrchů. A zase nahoru až k rozcestí u Krošenku. No chvíli to vypadá, že už konečně pojedeme z kopce. Tamhle je ten hřeben, po kterém jsme dnes jeli. A zase stoupáme. To je neuvěřitelné, podle mapy jsme měli už dávno jet z kopce. To je Lušovka. Ale děvčata už nemají náladu na panorámata. Tati, ty jsi nám říkal, že pojedeme z kopce a místo toho jedeme do kopce. Tak konečně je to tady. Nejdřív si užijeme pohled na Javorníky. A pak nás čeká krásný sjezd kolem statku Usivků až do Huslenek. Ten bude tak prudký, že uvařím kotoučovky. Příště navštívíme Krušné hory a doly. A teď si poslechneme, co nabízí pojízdná prodejna v Hrozenkově. Tak servus. Montérky, pyžama, kraťasy, legíny, trička, utěrky a jiný textil za výhodné ceny. Našel jsem si včera třídku do řidi, tak hluboko, že ju nikdo nechytí.